Tschüss, Leute, sind wir auch bei dir genommen. Ah, Tare, Teresa, Keine Obed. Dneska máme plyn na obed. Budeme dělat, že spolu chodíme. Prostě řekneme, mami, nechtěli jsme si to říct dlouho a spolu chodíme. Běžte se dál na YouTube, na Instagramu. Všude si Just Teresa, ne? Jo. Na Instagramu Just Teresa official. Běžte se dál na Instagram. Hrajeme na to, se nervózní. Dejte 20 000 lajků, to dáme. Easy, simple. Sezerala, taky. 20k, let's go. Jak ti nabíjí ta nabíječka nová? Dobře. Děkuju. Tady je moc teplo, já už nezvládám. To je písnička, já. Co jste včera dělali? V parku jsme byli, co jsme ještě dělali? Ve městě v parku. Furt do kola, mě už to nebaví. Jsem to horko odporný. Zima. Fakt, ale já nenávidím léto úplně moc. Ty vlasy, jak mám suchý, to je humus. No, já mám to samý, ale já humus. Musím stříhat. A já? Co já už tam mám stříhat, když mám 3 vlasy na hlavě, ty vole? To je strašný. No, ne? Takže si nevím, co říct, Terezo. Bojí se, man. Ale co? Don't say it now. Why? Don't say it. A co? Oh shit, man. Já vám rozumím, anglicky mluvíte. Si myslíte, že jsem retard, ty vole. A co? Wait till she comes back. Don't say it now. I think we should say it now, man. Ale co? Ale fakt. John, co se stalo? Ty to řekni. Ne, ty. Prostě... Ale mluv. Ty to řekni, já to neřeknu. Ne, já to neřeknu. Prostě... To by teď nepouští písničky, já chci si, že co... Něco se stalo. Co se stalo? Ne, já jsem na to. Já to nebudu říkat. Jsem na to nic. Ale co se stalo? To nemůžeme. Sváde se. No. Já, Tereza, chodíme spolu. Ale fakt. Dobrý. Máme fášku. Dobrý, chodíte spolu. To nevěř. No, nevěřím, no. Fakt věříme, chodíme spolu. Věříte spolu. Ne, fakt chodíme spolu, už měsíc, ale chceme to říct prostě někomu. Jak chodíte spolu? No, chodíme spolu, jsme spolu. Jak spolu? Moje holka. Fakt. Co to meleš? Už nevěř mi, no. Because, mám ujháci. Ne. Ale přísám. Ale jak můžeš chodit s holkou svýho bráchy? Normálně. Přísám. My jsme se do sebe zamilovali. Tyka, tady to se zamilovali. Ale fakt. Já si nedělám, co však přísám. Tak vidíte, jak se k se mnou vždycky chová, ne? Já vás zbývám oba dva, víš o tom, že dostanete oba dva. Ale my fakt spolu chodíme už tak měsíc a neříkej to Davidovi. Jak neříkej to Davidovi, jak si tady to můžete dovolit? To ještě nechceme říkat. Tyk, a mě jste to řekli a já teďko mám jako dělat, že nic nevím, jo? Jo. No to jste právě, tak to určitě teda. Až to přijed, určitě. Až přijedete z Čech, tak dobrý, půjde ke mně. No to víš, že jo! Fakt? To víš, že jo! Ale opravdu! Jo, takovýho čuráka ti do huby dám! No, opravdu! Ale fakt spolu chodíme! Rozpiju ti hlavu, jak už jsi brachom ženy! Normálně! To jsem asi lepší, ne? Čo jsi lepší? Větší fakt. Kolik ti je, ty kuzo? Už ani nemám nadávku na tebe! To, prostě chodíme spolu, větší frajer, jo. Jak můžeš vzít bráchovi ženu? Normálně. Teď mi to vysvětli, prosím tě, po tvoji. Normálně. Jak můžeš vzít bráchovi ženu? Normálně. Jak normálně? Tak asi víš, že jsem mu vzal. Dominiko, ti poliju s tou vodou, nevěříš? Mami, už jsme spolu měsíc. My utečeme do Čech spolu. Už to já už uteču do Čech. Fakt. Kam utečeš? Už do Čech. Jak se to do piči otvírá? Do Čech. Kam utečeš? Já ti nebudu kopanový vysávat. Kam utečeš? Ty jsi mi kopanový. Kam utečeš? Au! Ta soma obec! Ty debile jeden! Tak co? Debile! Myslím, že mohli s práchou holkou. Já bys, tak to je jako hnus, ale... Vy jste hnusí. Zase! Mami, to na mě má. Vy jste hnusí. To na mě má. Hej, mi normálně až se rozbušilo srdce. To. Až srdce se mi... Hej, mě to nešlo ty první minuta, dvě to říct. Mě to nešlo úplně bolo to. Mě bylo úplně špatně. Dejte like a odběr. A já zdravím. Čau.